Takže ještě jednou dobrý večer, podvečer. Byl jsem vyzván, abych řekl možnost, jak se dostat do muzea přes relativně velkou vzdálenost. Kdo se podívat chce, proto není žádná vzdálenost velká. Ale je možné to spojit s Platariádou, která bude první víkend v červnu v Českých Budějovicích. Myslím si, že tady zhruba 12-15 jedinců, kteří to muzeum viděli. Přestože jsem upozorňoval ty, co už tam byli podruhý, že nic moc nového neuvidí. Návštěva i těch lidí, co to viděli podruhý, říkali, že se nenudili, že tam něco přibylo. Tak samozřejmě za loňský podzim tam přibyla jedna ulička, kde jsou externí média, nebo vůbec média jako takový. Přibyly vitríny s procesorama. A když to dobře půjde, seženu nějaké brigádníky, tak čtvrtou uličku, která sloužila jako depozitář, přestěhujeme do lodního kontejneru, který jsem koupil. Pro ty, co tam nebyli, muzeum má zhruba 200 čtverečních metrů a exponátů je tam tak na 500 čtverečních metrů. Takže jaksi depozitář z jedné uličky nebo z jedné třetiny plochy se přesune do kontejneru a snad se podaří, nevím, jestli to do té Platariády stihnu, zprůchodnit další uličku, kde by měly být připraveny exponáty z oblasti komunikace a nějaký tiskárny. Mohl bych nabídnout, pokud by nestačily kapacita na ubytování v Budějovicích, v areálu Tábornické unie několika lidem, řádově 10, ubytování zhruba 17 km od Budějovic, opět za nějakou symbolickou částku. Takže jako nevím, kolik lidí z tohoto fora přijede na Platariádu, ale kdyby přijelo hodně a nevešli by se, tak jako i tam možnost ubytování tady je. To by bylo z mé strany všechno. Dá se do muzea dojet i bez problémů vlakem. Vlaková zastávka Radostnice u Trocnova je zhruba 200 metrů od muzea. Takže jako není to vázané na to, že byste museli schránit auto a do Budějovic to jezdí zhruba každé 2 hodiny, řádově 20 minut, jo. Takže asi jako když v Budějcích půjdete od nádraží směrem ke Kauflandu do sídla Tábornické unie.